Ahojda, já jsem Mirka a vítám vás u dalšího videa. Jak jste viděli v minulém videu, tak nás McDonald's pozval do svých továren, kde se připravují suroviny, ze kterých se potom následně v restauracích vaří. A to jsem nemohl odmítnout, a tak jsem se tam jel se svým štábem před pár dny podívat a natočili jsme tam fakt zajímavý záběry. Na ty se teďka společně podíváme a já vám okomentuju, co všechno jsme tam viděli a jak tam vlastně celý vypadá. Je to snad úplně poprvé, co vůbec takhle McDonald's pustil nějakého youtubera k sobě, k dodavatelům. Takže jsem moc rád, že to máme zrovna tady u mě na kanále a doufám, že se vám to bude líbit a pojďte se na to podívat spolu. První, kde jsme byli, tak bylo Polsko, kde jsme se byli podívat na hranolky. Tam jsme viděli, jak přijede kamion s bramborama, ty se musí nejdřív rozstřídit, potom se musí oddělit od různých předmětů, které tam můžou být. Zajímavé bylo, že tam přivezou každou hodinu asi 30 tun brambor, ze kterých potom ty největší brambory jdou pro McDonald's a ostatní brambory ty se používají potom na výrobu dalších věcí, jako jsou tam placky a další věci, co oni tam vyrábí, protože tam nevyrábí jenom hranolky. Pak jdou ty brambory na umytí, umyjou se a pak je tam loupání. To mě zaujalo asi úplně nejvíc. Není tam nikdo, kdo by ty brambory všechny loupal, kdo by těch 30 tun musel vzít do ruky a kdo by všechny loupal, ale funguje to na takovém principu, že vlastně ta brambora, nebo ty brambory se dají do horké páry, kde je vysoký tlak. A poté, co se ta brambora vlastně uvaří na povrchu té brambory, tak oni sníží tlak v té nádobě a tím podtlakem se strhne ta slupka z té brambory a vlastně brambora je potom oloupaná a už nemá žádnou tu slupku a může vyjít ven, kde se potom následně se očistí, umyje a vlastně kontroluje se, tady mi na to dával i šáhnout, a kontroluje se vlastně to, jestli ta brambora je správně očištěná. Pak nám ukázal nůž, který musí každá brambora proletět. Je to taková série a řada nožů, která je tam vidět a ta brambora tam letí asi 50 nebo 60 km v hodině a proletí vlastně těma nožema a tím se vlastně nakrájí potom na ty hranolky, které se potom usmaží a ten odpad a ten ostatní, ty malinký části, které zůstávají na okraji, tak ty se vlastně oddělují pryč. Tady je vidět, jak tam ještě probíhá vlastně kontrola. Jede ta žlutá řeka, teče, a senzor kontroluje, jestli tam není nějaká černá ta skvrnka, a když tam je, tak foukne rychle vzduch a odfoukne tu hranolku pryč, aby se nedostala vlastně k zákazníkům. To je tady vidět, tak to tam fouká. Hrozná rychlost, neuvěřitelný. Celý je to plně automatický, bylo tam hrozně málo zaměstnanců. Ty hranolky se potom vlastně předsmaží a potom, jak jsou předsmažený, tak jdou do chladící a potom mrazící části, kde se zmrazí na minus 18 stupňů a pak se zabalí vlastně do sáčku. Já se směju, protože vidím jednu hranolku vedle druhé, takže se mi smátej. Fakt v té továrně vyrábějí snad úplně všechno, co si z brambor dokážete představit. Od prostě mřížek po měsíčky až po hranolky. A fakt je to 15 tun hranolek za hodinu, to je neuvěřitelné, neuvěřitelné. Tady už jsou zmrašený ty hranolky. Putují vlastně do sáčku, tam se naváží, odměří se správné množství. To všichni, co pracovali v Mekáče, to určitě znajde, ty modrý pytle, který se dají krásně roztrhnout. Klasika. A potom to jde se na zabalení. Jo, a tady je zajímavost, ty krabice se třepou proto, protože vlastně oni do té krabice dají o jeden pytlík víc, než co by se tam vešlo normálně. A tím, jak se třepe, tak se vlastně sesypou ty hranolky na sebe tak, že tam ten jeden pytlík tam dolehne, akorát se tam vejde. Tady krásně porcování těch hranolek, to je fakt neuvěřitelné. Zabalí se krabice, jde to na paletu, no a pak to přijde sem, do restaurace, tady to nějaký Jirka vezme a to celý rozbalí, po jedné krabice začne tahat. A jinak tohle jsou nejlepší krabice, které jsou. Pak jsme měli ochutnávku, jo, tam jsme měli ochutnávku, vlastně je tam klasicky laboratoř, kde se kontroluje, vždycky po každou hodinu se kontroluje výroba, jestli všechno běží jak má, testují se tam chutě, vzhled, jak jsou velký ty hranolky. Takže to jsme taky viděli, viděli jsme různý defekty, které na to můžou být, co musí ten zaměstnanec znát, co musí vidět. A my jsme ochutnávali ty hranolky, kde nám dali vlastně ochutnat z různých, protože vlastně ne do každé země jde stejná odrůda těch brambor, takže chutnají trošku jinak. A právě nám dali ochutnat a všichni, co jsme tam byli ze štábem, jsme se shodli, že ty hranolky, které ta odrůda brambor, která jde vlastně do Česka, tak nám chutnala nejvíc. Nevím, jestli to tím jsme na to zvyklí, ale prostě všichni jsme poznali, že to jsou ty naše hranolky, které známe tady z Mekáče.
Jinak vím, že hodně lidí, co psalo pod komentáře pod video, tak psali, že jestli je pravda, že jsou ty hranolky dělané z pomixovaných brambor. Tak nejsou. My jsme to viděli, jak to vypadá, vy taky teďka už. Je to fakt z brambory, která prostě akorát proletí tím nožem, tou rychlostí a rozdělí se na ty malý hranolky. Takže můžete být klidní a to třeba i mě samotného překvapilo. Další dodavatel, ke kterému nás vzali, byl dodavatel na maso, který byl taky v Polsku. A tam se vlastně nakupuje maso od různých farmářů. Potom vlastně to maso, který se nakoupí, tak přijede mražený a chlazený maso do téhle továrny, kde se to maso smíchá, kde se pomele a potom vlastně se z něho tvarují ty masa, ze kterých se potom vyrábí hamburgery a vlastně jedou k nám. Je tam jak libový, tak tučný maso, to je z důvodu toho, že když třeba, jestli někdo z vás třeba dělal doma hamburgera, tak na hamburgera potřebujete, aby ten hamburger měl 20% tuku, kde se bere přední hovězí část. Přiveze se jak chlazený maso, tak mražený maso, který se smixuje dohromady, pomele se to, aby se to neuvařilo při tom mletí, tak je tam to mražený maso a pak to má tu výslednou teplotu. Tyjo, to je. Tam byste asi nechtěli spadnout, no. Tam je krásně vidět, jak se to mele. Je tam detekce kovů, detekce kostí, různý tyhle ty přístroje, to nám tam ukazovali. Jinak tady ty kádě, do těch potom už jde to pomletý maso. Nepřidává se tam žádná sůl, žádný pepř, to všechno se přidává až potom v restauraci. Potom se to tvaruje, tady na ty placičky. Všude mají přístroje tlak, teplota, aby se to správně namrazilo, aby se správně schladilo. Tady to jsou obrovské linky, ve kterých se to vlastně chladí, musí se to zamrazit. A potom vlastně to jde na balení, když už to zamražený. To jsou zase krabice, které určitě zaměstnanci všichni ví a znají. A co mě překvapilo nejvíc, tak je přesně tohle. A to je to, že na konci té linky není žádný robot, který by to balil, ale jsou tam lidi, kteří musí každý to maso vzít a takhle, jak to vidíte, dát ho do té krabice. Tam je váha, tam jim ukazuje, kolik tam to ještě mají dát. Zase v pytli, jak to známe, jede to dál. Tam se to zváží, zadělá se krabice, bum, jednoduchý, easy, zalepí. Poslední věc, co tam potom je že to na tu krabici každou natiskne štítek, přesně kde je datum, tady to je vidět, kde je datum, čas, země původu toho masa a přímo každý maso je označený a ví se přesně, do které restaurace to maso jde a do které putuje, takže se dá potom všechno zpětně dohledat. No a tady klasika, vysokozdvižný vozí, všude obrovský sklady, všude mají obrovský sady, obrovský zásoby, oni si musí i nějakou dobu to maso nechávat uskladněný. Potom jsme měli ochutnávku, zase mi líbí vždycky ty laboratoře, kde to vždycky ochutnávají, kde to testují, jestli to každý den vyrábí stejně, chutná to jako normální maso, co vám budu dělat. Třetí zastávkou, kde jsme se byli podívat, byl Dingolfing, řekl jsem to správně, v Německu. Tato oblast je známá hlavně díky továrně BMW, kde se vyrábí automobily, ale my jsme byli se podívat v sousední, v továrně, kde se vyrábí nebo vlastně porcují a balí vlastně okurky a omáčky. Tady nám šéf výroby ukazuje, jak se tvarují ty tubusy, do kterých se potom dává ta omáčka. Když se to vytvaruje a udělá se z toho potom ten tubus, tak se do toho foukne vzduch a letí to opatro výš, vlastně takovým potrubním, taková pošta potrubní. Viděli jsme celou tu linku, to bylo pro mě asi nejzajímavější, to, že si vůbec musí vyrábět svoje ty přepravníky, ty přístroje, které tohle všechno kontrolují, které se o tohle všechno starají. A tady už jsou vidět okurky. Okurky se nejdřív musí zase rozstřídit podle velikosti, podle kvality. Oni tam mají obrovský kádě, před tou továrnou mají obrovský kádě s okurkama naloženýma a jsou tam naložený díl jak rok ty okurky, než se dostanou vlastně do toho procesu, dají se do toho nálevu a vlastně v tom nálevu oni potom dostanou tu chuť takovou, jakou mají mít, když se potom dávají do cheeseburgerů, do double cheeseburgerů, do Big Macu a do všech těch sandwichů. Nezapomeň na okurku. A pak nám ukázali asi největší pecku a to byl jejich sklad. Ty krásu, to si děláš se dobré. On tašky svítil. Hráli jste portál, někdo to měl portál. Počkej, to ne. What the? 180 pellets in and out for 1 hour.
chlubí se tím, že mají větší sklad a větší továrnu než BMW, že se jim jako vysmívají takhle, jako, že se předhání v tom, takže mají větší továrnu než BMW. A sledujte to, lidi, to je, říkám, že vám ukáže jejich tajemství a jejich jako chloubu, prostě plně automatický sklad, neuvěřitelný. Mají tam dva takové jeřáby, na kterých tohle to přepravujou, a je to fakt, je to, každý, co tam vidí, tak je paleta, neuvěřitelný. Obrovský sad. What is the taste inside, you know? Tady jsem jí přemlouval, aby mi řekla, z čeho je vyrobená ta Big Tasty omáčka. A tady jsem trošku překvapený, protože mi řekla, že ona sama to neví. Protože jim přijedou některé suroviny už předmíchaný a některý domíchají tam, aby to nikdo nevěděl. Takže to prostě top secret. Takže já zklamaný, ani já to nevím. Celá tahle mise byla totiž tajná mise za získáním receptury na Big Tasty omáčku. Nepovedlo se zatím. Co se budu muset snažit. Tak jsme aspoň ochutnali, no. My jsme ochutnávku, ochutnali jsme jejich omáčky. Ještě co je zajímavé, tak samozřejmě oni nevyrábí jenom pro Českou republiku, ale měli tam i zajímavé omáčky třeba do Rumunska, tam měli česnekovou do Drákula. Tam měli, potom měli do Ruska, tam měli soju a sezam a ta byla zajímavá, taky dost dobrá. Ta jsme potom ochutnávali. Přesně takhle. No jo, Jirko, jak ti chutná? Dobrá, co? Česneková? No jo. Jak si pochutnej. A pak jsem ochutnával McChicken omáčku, to je ta, co bude v tom sandwichi mým. Jak mi to chutná, ne? Tak co, Jirko, dobrý? McChicken omáčka, no. Já tam řeknu McChicken omáčka, no. A to. No a poslední zastávkou, kde jsme se byli podívat, bylo Rakousko, McDonald's Straße, ano, přímo takhle se ta ulice jmenuje, protože na téhle ulici vyrostla pekárna, která peče housky jenom pro McDonald's. Tam se vlastně vyrábí housky a donuty jenom pro McDonald's, nevyrábí pro žádnou jinou firmu. Ukázali nám zase celý proces, vzali nás zase do té pekárny, kde se to všechno peče, kde se to míchá. Řekl nám to, že se musí brát hodně kvalitní mouka, aby to těsto bylo vláčný a zároveň nadýchaný. A potom, co nám řekli, že se tam přidává, tak je samozřejmě trošku soli a přidává se tam cukr, což je třeba zajímavý. A to je kvůli tomu, aby ta houska, když se otoustruje, tak aby skaramelizovala a vlastně nenasákla tolik té omáčky a ta omáčka vlastně a celý ten sandwich vlastně měl takovou chuť, jakou má mít. Takže to bylo třeba zajímavý. Celý se to zase míchá v takové obří nádobě. Pak vlastně se míchá to těsto, kde se pěkně promíchá. Jednou za pár minut se vyklopí celá ta vana s tím několika kilovým těstem do takové formy, do které to pomocí přepravníku jde zase o patro trošku výš. Tam se z toho potom vytvarují takový vlákna a z těch potom se dělají takové malé kuličky, které se musí posypat moukou. Tady se posypou moukou. Potom vlastně pomocí přepravníků jdou dál do forem, kde se z toho vytvarují ty klasické housky pro to, která zrovna se vyrábí. Takže ta houska se vytvaruje, jede potom dál, kde se zajde do takové obrovské místnosti jakoby, železné, která je v té pekárně. A to je nakynutí místnost, kde vlastně je teplota, aby to těsto nakynulo. Potom vyjede zase zpátky ven. Pak, když by to bylo s nějakým kořením nebo s nějakým sezamem, tak by se to natřelo jenom vodou, nám říkali, a vlastně posypalo by se to tím kořením, který bylo potřeba. Tady přesně to je vidět. A zajede do pekárny, kde už se upeče ta houska. A pak vlastně je tam obrovská taková síť přepravníků, takhle, jak je to vidět, tak je tam obrovská síť přepravníků, kde vlastně mají i nápis McDonald's Straße, ano, krásně, tady je to vidět. Tak tam vlastně se to celé po tom pečení schladí, aby až to jde se zabalit do igelitu, který je to potom zabalený, tak aby se to nezapařilo samozřejmě. Po nějaké té době, co tam takhle cestují, tak přijedou zpátky k lidem, kteří tam stojí a rozradují to do takových boxíků nebo do takových jakoby cestiček. A z těch potom to najde do igelitu a ten se potom zataví, aby to bylo neprodyšný, aby to bylo uzavřený a dává se to do krabic. Jakmile se to dá do těch krabic, tak tam mají takový stroj, který ty krabice otáčí a říkal mi ten člověk, ten průvodce, že jsem byl první člověk, který mu nemusel vysvětlovat, proč se ty krabice otáčí. Protože jsem pracoval v mekáči, ty krabice se otáčí, protože když dáte
ty krabice cik-cak, tak oni se dají skládat na sebe a zůstane tam mezená ty housky. A když je otočíte ty krabice a dáte je všichni stejným směrem, tak oni vlastně spadnou a zmáčknou se a zabírají méně prostoru. Takže se pak přepravují a zabírají méně prostoru. Byli jsme se podívat i do mrazáku, kde se potom ty housky zmrazí, zase na teplotu, která je potřeba k přepravě. A tam byla sakra velká zima, byl to sakra velký mrazák a byly to zásoby z noci, je nám zima. Byli jsme se podívat zase i v laboratoři, kde nám ukazovali, jak správně má ta houska vypadat, jak má vypadat, když se opeče. Na všechno tohle má McDonald vytvořený postupy, certifikáty, zase opět plno certifikátů, který museli splňovat a prohlídek a prostě neuvěřitelný. Jako. Jo, a pak jsme se byli podívat na donuty. To jsem vlastně úplně zapomněl. Byli jsme se podívat na donuty, který se tam taky vyrábí. A to bylo úplně sladká tečka na závěr. Ježiši Krista, jak si dal donut. Jestli jsem vám udělal chuť na donut, tak se omlouvám. A tyhle jsou speciální, ty se u nás neprodávají. Ty jsou ještě naplněný uvnitř karamelem. Nekecám. Takže to je úplně, že... A nám je dal ještě předtím, než se zamrazili. Takže úplně čerstvý donutky jsme chutnali. OK, to byli všichni dodavatelé, který jsme viděli. Ještě jednou jsem moc rád, že nás takhle velká firma jako McDonald vůbec vzala a dovolila nám natočit tyhle ty záběry. Naschvál mi napište do komentářů, co vás třeba zaujmulo a co vás překvapilo nejvíc. A já si myslím, že mám čistý svědomí, že jsem všechno viděl a že můj burger bude výborný. Můžete se těšit. Tak jo, mějte se hezky a já se vás budu dělat dalšího videa. Ahojda!